iShow Speed se převlékl za bezdomovce myslící si, že je Ronaldo. Jenže lidé se k němu chovali opravdu špatně. Všichni si pamatují, když se Ronaldo jednou převlékl za bezdomovce, aby otestoval, jak lidé zacházejí s někým, kdo nic nemá. Ze začátku si ho nikdo nevšímal. Ale jakmile začal ukazovat své fotbalové dovednosti, všechno se změnilo. Lidé byli v šoku. Nemohli uvěřit, jak dobrý je. Po zhlédnutí toho videa chtěl Speed zkusit stejný experiment. Rozhodl se převlézt za bezdomovce a jít na rušnou ulici s fotbalovým míčem, stejně jako to udělal Ronaldo. Nejprve Ronaldo požádal náhodnou dívku o číslo a ona se opravdu zastavila a vyslechla ho. Speed se pokusil ten moment napodobit, ale když se zeptal on, dívka se na něj podívala, zasmála se, řekla mu, ať jde pryč a odešla. Pak přišla fotbalová část. Ronaldo snadno ukázal svůj talent. Vyvažoval míč na krku, perfektně ho kontroloval a dokonce si lehl na zem, zatímco ho udržel na místě. Vypadalo to bez námahy. Speed se pokusil udělat to samé, ale dopadlo to úplně špatně. Nedokázal udržet míč ve vzduchu ani 1 sekundu. Když Ronaldo obešel muže v obleku, vypadalo to plynule. Když to zkusil Speed, okamžitě ztratil míč a ještě se strapnil tím, že mu spadly kalhoty. Po několika neúspěších to Speed nakonec vzdal a sundal převlek. Ve chvíli, kdy lidé zjistili, kdo to doopravdy je, se všechno změnilo. Dav se k němu seběhl, všichni vytáhli telefony a chtěli fotky, přesně jako když se odhalil Ronaldo. Takže jestli sníš o tom, že jednou potkáš Ronalda, dej odběr a like.